Dobrý ráno, dámy a pánové. Jestli jste nevěděli, tak ve městě máme novýho šerifa. A dneska měl vyjít časopis Tyna, kde je můj článek, nebo spíš článek o mně, tak se jdem na to podívat. Všude chodím pěšky. Nevím, kdo je Marek Láca, ale ten typ je na fotce se má, takže snad. Pro jistotu jsem to vzal čtyřikrát, aby nikdo jiný si to než já nemohl přečíst. Nemá. Všude chodím pěšky, pokud teda nejedu zrovna autem nebo autobusem. Jak můžete vidět, všude chodím pěšky. Ahoj. Tak co? Proč jsi jich vzal tolik? Já to otevřu zrovna tady na té straně, ne? To je super. Vem si to do ruky. Na pupek? Jo, třeba. Láca. Ať to máš, Riga. Láskou.